Dámy a pánové, vítám vás u našeho dalšího kousku ze hry Star Wars Jedi Fallen Order. Zase jsem to chvilečku nehrál, takže si úplně nevybavuj, co nás dneska čeká, co by nás tak mohlo čekat. Vím, že v minulé části jsme konečně porazili devátou sestru, což je podle mě velice pěkný úspěch a popravdě já budu už za sebe jenom rád, když si budu pořádně pamatovat ovládání. Vzhledem k tomu, co teďka hraju bokem, že jsem začal hrát Jack and Dexter, někteří z vás doufám znají, protože to je taková menší klasika, no a ovládání je tam trošičku jinčí, tak jsem teďka trošičku zmatený, hraju to hlavně protože prostě menší nostalgie, že jo, hrával jsem to jako malé kido, tak mi to dělá tak trošičku dobře na bubáka, ale no což, s tím, že já ani teďka vpravdě nevím, kam bychom se tak nějak měli vydat. S tím, že jo, jak vidno, musíme se stejně nějak dostat tudyma. Ne! Tak tohle to vypadá tím slibně. Tohle to vypadá opravdu sakra dobře. Ach jo. Tady zas pojď, budu rád, když trošku přidáš. Jo, ono přeci jenom se vždycky hodí tak trošičku zrychlit s tím, že samozřejmě jak už tolik nenatáčím takhle, tak jsem hodně mimo tuhle tu, no, řekněme úroveň, protože no, slyšíte to sami, že můj komentář není úplně ideálka, přeci jenom nenatáčím už tak často, nemám to tolik v ručkách, takže nemám nahoru. BD by měl umět, ne? Pokud vím, BD by měl umět mě vozit zpátky, nebo? Up ziplines, jasně. Ale nevím, jestli to jde. Jo, dobrý, funguje to. Funguje to, jsem spokojený, jsem byl teďka takový trošičku na váškách, protože ne, že bych si úplně vybavoval. Jo, takhle dvojím se to vlastně dělá, to je paráda. Paráda, tohle co si pamatujem. Tohle v tom směru je to dobré. No tak to čekej, já jsem si říkal, že jsem něco slyšel. Teď jsem uhejbal. Ale tyjo, funguje to dobře, dobrá sekačka na ně. Hodně dobrá sekačka, to se mi líbí. To se mi líbí s tím, že kamaráde. Ela, hop. Ježiši, já fakt mám to ovládání úplně v háji teďka. Jo, tohle co pro mě bude sakra těžký. Easy business, kamaráde, easy business. Got something? Co pak si našel? AT-AT, Jo. Další technologie Impéria, jakože proč ne, že jo, proč ne. Já jsem rád za každý XPčka. Nevím pořádně, jestli tady bylo něco, co bych chtěl, ajaj. Tvoje smrt, kamaráde. Je to super, je to mnohem rychlejší takhle ta zbraň, je to mnohem nebezpečnější pro ně, já se nezlobím. Jo, to určitě deaktivuj, tak bych to nechal raději, s tím, že... Bum! Jo, počkej, máme to vlastně na levou, jo, takhle, přesně. A to ovládání fakt nemám v ruce. Shortcut unlocked, výborně. Aha.
Tady když už je takový shortcut. Jo, já jsem si tady teprve přivolal výtah. Tak dobrý, mlčím. Protože přeci jenom nemáme to kompletně v rukách, chvíličku to potrvá a 5,5 minuty zabírám absolutně ničím. Jajks, ale fakt si na to musím navyknout, fakt si do té hry musím se dostat. Chtělo by to už přeci jenom dohrát to samý se Search. A kromě Search máme vlastně i rozjetý Last of Us, ze který taky nevyšel díl sakra dlouho, ale Search nám tady straší už od října. Si myslím, že by bylo určitě vhodné už dodělat. Jak ho mohl netrefit? Brně? Co si čekal, kamaráde? Co pak si čekal? Tak, teďka sem krásně doskočíme, můžeme si to vzít. Jak dámy a pánové, ono se mi bude i tak trošičku hůř hrát, protože přeci jenom mám zlomený malíček, takže ono se s tím hraje taky trošičku hůř a mám to samozřejmě z florbalu, z čeho jiného, že jo, protože přeci jenom prostě, jo, mají štěstí na můj úkor, řekněme. Jo, ne, že by to bylo chtěný, protože teďka se připravil samozřejmě o golmana, protože to byl cvičný zápas, ale tak. No, co už se dá dělat? Smula hold taky ke sportu patří přeci jenom. A já bych to tady asi i možná mohl šmiknout, což jsem mohl celou dobu. Tady jde čistě o moje rozhrání, takže yikes. Čeká i nějaká ta nová planetka, ať máme přeci jenom... Ať máme přeci jenom něco trošičku jinačího. Cordova believed the key to the vault is on Dathomir. You find your Wookiee? Yep. Things are bad down there. Empires everywhere. Inquisitors? Altrilla. The second sister is gone for now, but she's still chasing us. I defeated the ninth sister. Cal and I was captured by the Empire. I resisted. I swore to myself that I would die before I would talk. But then this dark shadow came. And he was worse than any nightmare I could have imagined. And I still fought. But in the end, I came apart. And I gave them Trilla. And I know there's nothing I can do to make that right. But Cal, there's still a chance we can save the others on the holocron. Okay, look. The ninth sister said something about becoming an inquisitor like it's inevitable. But you went through the same thing she did, and you didn't join them. Cal. It's okay, Seer. We'll find Cordova's holocron. Hey! Get your lasers off my lunch! No, byl sváča, vypadala docela dosti lahodně. Určitě bych si dal. Ne, samozřejmě ne. Vypadalo to hrozně. Čtvrtá planetka, něco, kde jsme ale ještě pořád nebyli. Dathomir. No, pojď, travel. We're Dathomir bound. Setting course for death. Wait a minute. You want to go to Dathomir? Surprised Cordova went there. Must have had good reason. I am staying put on the Manus once we arrive. Red sunlight cannot be good for your skin. This place used to be home to a powerful cabal of force wielders known as the Night Sisters. They use the force? What, like Jedi? No. These witches served only themselves. Their powers focused on deception, illusion. Manipulation. Sounds like someone I used to know. During the Clone Wars, the Night Sisters made a deal with a Sith Lord who betrayed their trust. In the end, they were nearly wiped out in a massacre. Dathomir is a deadly place. We should be careful.
Don't have to tell me twice. Aj, aj. Aj, aj, vypadá to, že tam bude docela zábava. Vypadá to, že tam bude zábava. Tak si hezky dřepneme, posadíme se přeci jenom. Bude to trošičku delší cesta. Everything all right? Hell no. That's not what's important right now. You know, Seer believes in you. And to tell you the truth, I didn't really think that much of you at first. I noticed. I mean, she got me to follow you to the scariest place in the galaxy, so, you know. Yeah, that's true. Well, I hope you two can sort this thing out soon so we can finish this quest and go relax somewhere. I know a great castle on Takodana that makes the best bloody rancors in the galaxy. Aye, aye. Cal, do you have a moment? Teďka všichni kecat. To je hrozný. Já si tady radši upravím tak trošičku. Upravíme si teďka naše pončo, jo? Schválně. Teďka už můžeme nasít něco trošku jinčeho, no takhle tu. A takhle ta šedá, něco co bude ladit sem do téhle celé tématiky. A to by možná i docela šlo. Takhle ty tmavší varianty. Jo, to sem jde docela. Come a long way since Braca, but the path is far from over. I want you to know the difficult challenges ahead. I can handle it. I know what you can do. I'm not denying that. And I know what has to be done. I've done it before. Cal, even the strongest of Jedi. I'm not Trilla. I'll be fine. I know you're not. I didn't say that. I'm not asking you to say anything. It's okay, Seer. Really. Just be safe, Cal. That's all. Siri je dobrá, jenom prostě měla smůlu. No, holty prostě zlomily a ona jim nakonec vydala Trillu. Trilla za to nenávidí, což samozřejmě se nemůžeme na jednu stranu divit, ale... Po čem to lezem? Tohle to nebude friendly, kamaráde. Tohle to určitě nebude friendly. Tohle to si bude chtít napapat. Koukám, že to tady má nějaký menší flak masa. Aspoň to tak vypadá, zkusíme tomu. Co pak ty děláš? To je bastard. Je on ještě švihne. Před koncem. Hodně rychlej pavouk, který se tolik nevydrží. Aj! A ještě pak vypustí jet, výborně. Bane the Hex Spider. Co říkáš na tohle bastarda? Lezerný dák. No, pěkná potvůrka. Pěkná potvůrka, jako nebudu lhát, tady to nevypadá zrovna dvakrát přívětivě. Kytička, no hodně pěkná kytička, no nádhera. Opravdě ani nevím, kudy se vydat, takže tady prostě nějak jdu a uvidíme, co z toho bude. Musím se naučit ten jejich moveset. Tak to je ryb. Pavouček je out. Co pak máš zase bílý? Jo, tyhle ty fláky masa. Nebo ne fláky masa, nýbrž z toho asi něco vylezlo. Bude nejspíš kokon, nebo něco na ten způsob kokonu. Dobrý, toho máme.
No tak. No tak. Ale nic není, protože jako já bych levely ještě uvítal. Já fakt nevím teďka pohybovat svou kamerou vůbec. Mushlings. No pěkný opár tady vydávají z toho díky tomu. Jsem teďka fakt hodně nenavyklej. Nebo ty jsme se postarali nadmíru krásně, to si musím zase pochválit, to jo. Ale váza bílýho nezajímá, to je zvláštní. Bílýho normálně zajímá všechno, ale váza teďka ne. Kolik tady děje těch pavoučísek? Tak schválně, sadzeme si takhle. Tady by něco mohlo být. Něco extra. Jo, jasně, to je takhle cesta zpátky. No, je dobrý vědět, že my se máme jak vrátit na druhou stranu. Nejenom my, že jo. A myslím si, že tady náš pilot asi nemá úplně radost z toho, že jsme... Ty tak, to si děláš ale srandu. Dobrý, teďka už si... Já se radši hodím tady. Tohle tu bastardovinu. Tak pěkně rozetnu to. Výborně. Tady to taky přesekneme. Tak a máme krásně. Krásně shortcut, výborně. Se nám hodí, to se nám momentálně dozadí, ajaj. Myslím si, že teďka, jestli se to vyklube, tak aspoň uvidíme, co v tom je. Ale fakt to vypadá jako čistě velký fláky masa. Nic víc? Nic míň. S tím, že i tady ty rostliny vypadají docela dosti zajímavě, abych pravdu řekl, ty, a mě to fakt bude asi chvilku trvat, než se na to navyknu. Na tu kameru, najednou je to pro mě úplně jinčí a asi si sami všímáte, že tady furt točím jednu stranu na druhou. Tak co pak najdeš, BD? Jo, červenýho BDho si dáme, ať nám hezky ladí. Ať nám hezky ztrácí. Výborně, to bychom měli. Další pavouk dole. A ne, přeseknu bohužel, ale mohlo by to být zajímavé. Co to tam je? Já vím, ale moc dobře, tam chci. OK. Tam se teda jen tak nedostanem. Jo, jasně. Na druhou stranu, kamaráde. Jo, parkour bychom ještě tak nějak zvládali, ale to je víceméně nějak všechno. Zbytek se nám moc nedaří. Co pak to je za nástroje? Ten záví na ten národ. A ty, už jsem se lek. Night Sister Training, Jsem zdravej na tyhle si uživatele magie, neříkám nic. Neříkám nic, ale najít tady cestu zase je... Ty vole.
Dobrý, dobrý, to bylo pěkné bodnutí, to bylo moc pěkné bodnutí, Kale. To za to tě musím pochválit, to zase jo. Tady bych se chtěl vrátit zpátky? Jo, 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 nic víc, nic víc. My jsme to měli ty uzavřený dveře. Jo, podlano. Jo, tady jsou takhle ty dveře, aha. Jasně, o to... Jasně, z druhé strany uzavřený, výborně. Chce se podívat tudy takhle. Myslím, že tady jsme to trošičku prozkoumali, tak něco by se tady najít snad určitě dalo, no ne? A musím říct, že už jenom ty rostliny vypadají fakt opravdu velice vábně. Jo, teďka jsem se dostat vejš. Já si myslím, že by to mohlo stačit takhle. Jo, výborně, likvidujeme tady čas úplně na ničem. Dopr... Kale! Já bych se neměl moc pohybovat, pokud vím, takhle jsem v té mapě. Tak nevím, proč mi takhle blbě sjel. S tím, že jo, teďka přeskočit, jasně. Jo, ten double jump se sakra hodí, ten double jump se sakra. Sakra hodí. Tady už to máme teda přesetnuto. Dostat bychom se měli nejspíše tam. Hádám, ale ještě se podívám tady takhle semka. Jestli tady přeci jenom... Ne, to bylo asi jenom, kdybych si to chtěl právě že zkrátit. Budu by jsem se sem asi podíval dřív. Protože tady tu mapu, pokud vím, tak máme odremčenou v podstatě od začátku. Pro opravdové fančmekry. Co pak si našel bílý? A warning? Varování. Před čím? Takhle klec, jo. No. Tak a když teďka budu chtít, tak se můžu i vrátit, to je bomba. S tím, že absolutně nevím, kam jsem to vlezl. No tady už jsme byli, tady jak ta mapa tady vypadá fakt úplně stejně všude. Ale to si děláš srandu. No, já bych řekl. Já bych řekl, děkuji, děkuji. Tady asi teda nic nebude. To je velká, pravelká škoda, protože už jsem podle té klasy jsem v to dost doufal. Ale což? No ale což, co se dá dělat? You trespass, Jedi. You must be a Night Sister. I had heard you were all dead. Not all. Dothamir is forbidden to you. Leave at once. Well, I'm afraid I can't do that, but perhaps we could help each other. You see, I... Easy. I'm not your enemy. Your actions say otherwise. Wait, hold on. I'm not here to... To je tak moc bafla. Nevím,
Proč tak nepřátelsky? Jako jo, zabil jsem ti... Zabil jsem ti pár pavouků, ale... Tyme, ty jsou... Jako docela strong bastardi. Nebudu nic říkat. Tyhle cti... Night Brother Warrior. Musím říct, že tyhle cti jsou dost silný a samotná taborka vypadá, že taky nebude úplně nejslabší. Pěkné, pěkné, pěkné. Jako už jen to, že se takhle efektně portne za nás, to dělá svoje. A ještě, že tady na nás vyvolá takovýhle bastardy. Jo, jakmile jich bude 10, tak já budu v prdeli. S tím, že samozřejmě je tady ještě naše možná druhá fáze. Jasně, dveře se otvírají z druhé strany. Klasika, jak už jsem říkal párkrát, to je to, co známe všichni z Dark Souls, výborně. No tak teď jsem to savenul ani nevím jak. Teď jsem to savenul hodně na pára a trošku na bug, ale i to se počítá. S tím, že se koukneme krásně na stromeček dovedností, tohle tu epizodku určitě protáhnu, protože jsme si přeci jenom vůbec nic moc neukázali. Dvakrát trojúhelníček, jo. S tím, že tohle je delay combo. Jo, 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 to se mi ale taky líbí právě, že. A tohle je za dva bodíky. S tím, že ještě tady máme Precious Weight. Že ono nám, jo, ono nám úhyb, nám krásně doplňuje bodíky, i když to bych asi vzal teďka spíš. Je něco, co se nám bude taky rozhodit, přeci jenom. Levlíky ještě pobůstíme krásně, ono to půjde, ale já jsem si nerestnul. Něco, co taky potřebujeme, protože teďka to začíná být stále tuší a tuší. Přeci jenom. Tak, máme krásně. Jsem rád, že jsme v minulé epizodě našli ty Steam Pack, ten Steam Pack, protože to je něco, co se nám sakra hodně hodí. Koukám, že budeme, o, že se dostaneme hodně nízko. Počkej, lukostřelci, děláš si srandu? Takže noční bráchy, když tady budeme jakhle zabíjet, tak určitě, určitě nás vyslyší, ale tak momentálně nemáme ani moc na výběr, že jo. Kde seš, no, tam takhle dole, bude to stačit? Tak jo, tak teďka jsme je podžukovali jako docela pěkně. Jo, inkasovali jsme zásah, ale tak co se dá dělat? Tak bydí na skinu, je to oponent, no jasně, že jo. Night Brother Archer. A takhle už tam ty obrázky vypadají. Už tam ty splashe vypadají fakt hodně dobře. Já už jsem se, že bílý chce znovu skenovat. Hele, sadím se, že tady bude určitě asi napsáno, že se to otvírá z druhé strany. No jo. Pardon za menší střížek, bylo tady zase trošičku rušno, taková ta menší klasika, co ode mě slycháte pokaždé, pokud nějaký ten střížek nastane, no ne? Jinak dámy a pánové, jedna... Jé, ty pičo, no tak to si děláš prdě. Jedna věc, za kterou bych vám moc rád poděkoval, je, že jsme reachnuli 700 odběratelů. Jo, dámy a pánové, je to krásné číslo. A opravdu strašně rád bych vám za to poděkoval. Dobrý, máme to. To je super, že na ně odrážím luk. Je bomba, jako projektily z luku, po německy vrátit. Je cool.
Ne, cool, no to si stěžovat určitě nemůžu. A mapa je teďka v tomhle stop bodě začala být hodně lineární. Tak to si děláš srandu. Hey, BD. Said I coward. Tak už jsem si myslel, že nebudeme vykrývat, ale oni evidentně hodně nenávidí Jedi. Já nevím, jestli znáte lore trošičku více, že by nějakým způsobem mezi sebou bojovali. To je pěkné, to je pěkné. To Mantis dáme na chvíli, jo. Já si, že takhle střílíte každý zvlášť, to je bomba. Ty vole, tak to si se zbláznil, ne? Že oni mají i takhle charge. Ale zklamal si své bratry, kamaráde, zklamal. Abych ti pravdu řekl. Jo, takhle ten parkour je ale fakt něco, co té hře dodává na hodně velké dynamice a hodně jí, řekněme, prospívá, protože ta hra je teďka záživnější, zábavnější, vypadá víc k světu, více cool. Má to takové ty modernější prvky, řekněme. A já si ještě stále užívám, jo, teďka jsme se dostali jenom opatrovejš. A mě se dávat bacha na rohy, protože na to nás dostávají docela slušně chlapci. Tak. A krásně vydrbali, zvládli jsme to. A paráda. Paráda, další lutík. Koukám, že jsme asi pod půlkou životu. Magnus. Nový lightsaber switch. Pěkné. Ještě se na to moc podívat, že jo? Tady by se to mohlo už dát otevřít. Tady už to vypadá, že z této strany jo. A je to tam. Krásně jsme ukázali gesto, to nejsou ty droidi, které hledáte, a fungovalo to. Paráda. Teďka jo, mohli bychom použít nějaký ten savík, ale teď se mi ani moc nechtělo, abych pravdu řekl, takhle se vracet pro menší save. Tady to vypadá, že nic nemáme s tím, tak se koukneme nahoru. Protože jako myslím si, že musíme jít určitě rolu, takže rád najdu právě, že cestu, kam bychom jít neměli. Oh, fellow wanderer. I see you met the resident knight sister, but unlike most, you're alive. Well, lightsaber, no, don't hide it. That would explain your survival. Who are you? No one to fear. Just a traveler, studying the nature of extinct cultures and dead philosophers. You study the Night Sisters? I study many things. But yes, that Night Sister, she was only a child when the war came to this world. She had to watch her whole family perish. What do you know about those ruins? Ancient beyond belief. The Night Sister and her warrior kin were seduced by the power that lurks within. Avoid the ruins. Or suffer the same fate. Jo, takže my máme jít tam. Tak v tom případě jdeme dolů. V tom případě jdeme dolů, protože teďka jsme se dozvěděli, že... Možná si říkal, že se nic dít nebude, nebo že Beery dostane novou schopnost. A kde... Jo, tohle je normálně barva, s tím, že tady nic nového nemáme. Asi nechám v téhle barvě zatím, ale tady je Magnus. No, to vypadá docela zajímavě. Dáme si to, proč ne.
Tady není v podstatě, to tak vypadá vůbec, ale... Kromě útoku, který mu neuhnu, tady není nic zatím, výborně. Já minu tu první, tak pak dostanu. Tyba, tady je další. Tyhle ty pavoučí dopata, to je hrozný. S tím jsem se dozvěděl, ale že ona sestřička byla malým dítětem v době, kdy válka přišla do této země. Takže řekněme úplně klasický scénář, žádná novinka. Nechť mě provází síla. Someone was drawn to something here. Energy from the ruins? Secret discovered. Jo, to za to stálo. To za to rozhodně stálo, sice teďka nemáme žádné steamy. A jo, mohl jsem se vrátit o jedno patro, ale... Zase nechtěl, to by pak chtělo celou tuhle cestu absolvovat znovu. A ne, to mě moc neláká. S tím, že jsem hodně rád, že jsme... Že ono mi to tam dole něco ukazuje. Ale já potom ani nemůžu jít dovnitř. Nemůžu si jít dolů. Že já mermomocí stejně musím jít tudy. OK. How long have you been here? Long enough. This world provided a sanctum when I was in need. Shelter when I was weak. An enlightenment when I was lost in the dark. Right. Já bych se musel zbláznit, musí být úplně v prdeli. Tenhle ten cápek, ten musí být úplně váj. No nic ale, dámy a pánové, já si myslím, že tohleto pěkný sídlečko si přeci jenom necháme na příště. S tím, že už jenom jak vidíte takhle ty dva sloupky, určitě nás tam čeká nějaká ta nová síla. Každopádně já vám děkuji za zhlédnutí dnešního kousku, v případě, že se vám líbil, nezapomeňte zanechat lajčisko, po případě odběr. Já se na vás těším zase příště a tudíž zdarec.